Ahoj, zdraví vás King u 21. dílu ze série Days Titáni. Dnešní díl bude trošku takový zase relaxačnější po těch akčních, protože vlastně přišel Poky a my jdeme mu naproti, budeme se jakoby vracet zpátky, aby jsme se někde zase vytvořili jsme tým a dali jsme se dohromady. Takže dnešní díl bude velmi jednoduchý v tom slova smyslu, že tady to budete mít absolutně jenom z mýho pohledu. Je to celý z pohledu, takže žádný střihy, žádný vracení se v ději zpět, protože dneska to opravdu je zase o takový ten díl, o tom přesunu a pohybu směrem do nějakého cíle. Jinak ten tým se trošičku pozmění, dneska dojde k další velké změně. Bylo to prostě, to tak dopadlo, tak jsme to domluvilo, takže se nechte překvapit a můžete se jít podívat, co se vlastně dneska dělo. No, tak pánové, dobré ráno. Vítám vás v 21. dílu. Jenom pro faninky Pokyho, dneska se po 4 dílech nám opět připojil Poky, ale není tu s náma, je na jiném konci mapy. Takže můžete schovat mokré kapesníčky, už uslyšíte jeho příjemný zvuk nebo hlas a snad ho dneska potkáme. Tak a teďka, my jsme se domlouvali, že musíme jít pro Pokyho, že mu půjdeme naproti, protože je opravdu daleko. A máme tady takovou trošku změnu, už nepůjdeme v té sestavě, protože my se vracíme potom zpátky na sever, já nemám náboje, Gus už je na tom špatně taky, nemáme vybavení, tak se musíme vrátit do hlavu na Malsku. Což Janko? Čiže vy keď jdete chladí na sever, já bych ostal na juhu a odpolil bych se od vás a stretneme se někdy v budoucnosti potom. Já to obehnem asi cestaru pravděpodobně. No a my se vybavíme a až budeme trošku slušně vybavení, tak se pak vrátíme na jich, no. Protože my jsme dělali ty militarky a sice kdybys nám nepomáhal, tak jsme neměli sebe menší šanci to udělat. Ale prostě my se musíme vrátit a musíme se dovybavit, aby jsme mohli vůbec na tom jihu přežívat, protože tady s těma nábojema to fakt zoufalý. Já mám do brokovnice 9 nábojů a tady těžko budu hledat do základních zbraní nějakou munici. No. Trošku jsme to... Díky tobě, že jsi byl vybavený, tak jsi nás vlastně vytáhl jak náš bodyguard. Ale zjistili jsme, že tě už nemáme čím uplatit, takže Gusy za ruky zbraň, tak kámo, díky za služby a Gusy, máš to poslední. Jo, takže hele, díky moc, Janko, a když se potkáme, tak samozřejmě určitě pak něco se spolu podnikneme, že jo. Není problém, ale my se musíme trošku vylepšit, no. Na tvojí takže... úroveň, ty jsi trošičku jiná liga, ty jsi speciální jednotka, my jsme takový jenom lovci na pochodu. I když Gus už vypadá celkem, že patří k tobě, no, ale... Okej. Hele, takže díky moc, děkujeme. Zobrem psa? Rexo? Čau, ahoj a díky, jo, Janko? Čauko a někdy v budoucnu. To pane. Tak, hoši, a my jdeme teda na druhou stranu. Zamáváme Jankovi, čau. Čau tě. Ještě jednou. Čau. A kusy, budeme to brát po pobřeží, nebo to vezmeme přes vrcholy hor? Asi musíme počítat se zvířatama, že jo, to je... No to 100%, hlavně teď je mnoha jako kráva, já nevím, aby jsme trpěli. No vezmeme to po kolejích rozhodně. Dobře, no jasně, k tunelu to vezmeme po kolejích, to je mi jasné. A Poky by mohl jít proti nám. Poky? Jo. Vyrážíš, jo, proti nám. Ano. Takže dnešní díl, prosím vás, počítejte s tím, že dochází k velkým přesunům. Vracíme se k původní čtyřce. 4 mušketýři a teďka běžíme pro D'Artagnana. Vždycky ten nejhloupější, nejposlednější, nebo ten, co přijde pozdě, tak bude za D'Artagnana. Já už tebě doubil. Možná bych ještě vlítnul do toho, do Nemsku, do Brensku teda, sorry. Víš, co tam bylo, zombíku? Vím, já mám dost nábojů, aspoň v tom, v té 45-ky.
Mě jde počkej. O to, jestli tam náhodou nenajdem třeba Mosina, protože já mám dost nábojů do Mosina. Tak počkej, dobře, tak se za chvilku zastav, prosím tě. Já se jenom kouknu, protože já mám sice náboj, já se jenom kouknu. Jeden zásobník mám plný, pardon, se omlouvám. Ale já mám ještě dva zásobníky 8 ran, to znamená 8, 16 plus, kolik jsem to říkal, že mám 9, takže já mám nějakých 25 brokových nábojů, no tak... Hele, tak nestřílejte, nebo nestřílej, já to zkusím, já jich mám dost. Jo, dobře. Já jich mám nějakých, nevím, 50 minimálně, 75 do toho, takže to bych je mohl střílet. Počkej, koleje jsou vpravo, jo? Jo, teď už tady stejně musíme jo, počkej, vy vlastně já jsem blbec, já jsem, ale my se bavíme o tom, že jdeme do Brensku, já ti to odsouhlasím, ale jdu po koleji k tunelu, jako jo. No. Dám rybičku. Já jsem tak nafedrovaný do běla pravo, já mám vodu na maximum, jídlo na maximum, teplotu na maximum, krev i zdraví na maximum. To jsem tady snad ještě neměl takovýhle hodnoty. Já taky no, všechno plný. A ještě jak jsme leželi u toho sudu, tak jsem nahřátej tyhle, že bych rozpustil tam ledovec. Co je? Já ty paštíš? Počkejte na mě jenom. Baští. On papá. Já baštím po cestě. On papá. Já si mám teda aspoň ty plný náboje, jak bych mohl jít tam první, že? Já si myslím, že diváci si teďka 4 díly užili hodně akce. Myslím si, že si někdo... Já si ale vezmu do ruky pro jistotu, brokovnici si vezmu, jo? Tak ono je to daleko, no jasně, ono je to teďka daleko. Já vím, ale můžu něco vyběhnout. Víš, jak to je. Já jsem se musel vzít nemá. Chcete se podívat tam nahoru, na ten posed? Já se tam půjdu podívat. Já tady vezmu to auto. Tak u toho auta se sejdeme. Normálně prášek, tyhle dneska na palici. Teďka, že mi začal bolet. Mám dezinfekce. Já mám jenom... Chcete, můžu vás pokreslit autopiskou, vole. Mhm, tak mi namaluj fousy. No, tohle co s ním mám dělat. Protože... Je, vážení přátelé, já jsem... Chcete někdo vlněný rukavice, nejlepší teplotu? Já mám. Já taky. Ale víte, co jsem tady našel? Je skoro zničené, ale já mám šití, to bude potom to. Já jsem tady našel loveckou vestu. Kolik tady má vůbec u 35 slotů? Super. Kolik váží? A tam má 30. A ještě háček pro rybáře, tam je uložený prostor. A musím pak zašít. To se převleču až na severu, teď si nechám tuhletu. Kde jste? Jsem vás ztratil. Dobrý, běžím za tebou. Pojď, Sandry. Já bych šel. Protože já budu muset radikálně změnit i oblečení. Potom, protože potřebuji si tu staminu. Já mám strašně všechno těžký. Přilbu jsem už zahodil. Já jsem tak necelá půlka tý staminy, no, to je chvilku běžet, chvilku jít, Já mám třetinu, že jo? Mám necelou polovinu. Taky hromadu, viď? No, já mám 30, možná 35% přivnouřeným okem. Hmm. Nebo když se ho vypíchnu, to je jedno. Tak já mám ještě tu sekerku těžkou. Máš ale... malou nebo to velkou? Já mám v obě. Ty se blázen. Tamhle vpravo je nějaký barák. Tam do toho se nedá jít. Před náma je nějaká garáž nebo něco. Jo. Pardon, tady nějaký ten tam mlha nějaká mě. To. Hle, kožený šití těve konečně. No super. To je dobrý na boty, co nám nerozpadlo. Lopatu asi nic, co? To je ostatý. Ale tady je build. Pásek, jestli někdo chcete, nemáte. Já už mám vojenský. Ale skoro zničené, to... já mám taky vojenský, nepotřebujeme. A to pistolový pouzdr už nemám, takže dobrý, jdeme dál. Jo, jinak jsem se ptal admina na ty přístřešky, co necháváme. Tak to prý vůbec nevadí, ale musíme počítat s tím, že bez interakce to zmizí, ne? No ale on, když tam někdo půjde okolo, tak to je povolný, že se z toho může vzít do chce. Jo.
tak to tam necháváme, většině to poběží okolo, ať si to veme, že jo. Tak no, nebo kdyby to náhodou třeba ty jako mrtvolka, víš. Je to někdo jiný. No. Jinak bývá tady takovým zvykem, že když si něco bereš od někoho, tak tam mu něco nepotřebného necháš jako na souvenír, na vyhození, vyzovíc na sro. Ne, to ne, ne, tak dáš mu tam bacha, něco bacha, bacha, bacha. Operativnější. Bacha, ne? Bacha, bacha. Zombík, jo? Mhm. Tak jo. Já když tak běhneme do toho baráku asi sem. Do toho levýho baráku, počkej. Do toho levýho, no. A teď máš tlumičem vlastně, víš? Jo. Vpravo slyším zombíky. Už běží. Ale běžíme, Sandry, pojď, běžíme do baráku, pojď, necháme to na Gusu. Jo. Pojď. Jsem byl připravený střílet, ale... Tady, pojď, tady zavři za náma. Takže... Tady zavři. A slaný tyčinky. Winchesterovka je tady. Svetr. Necháme Guse pracovat. Ale tady je... Svetr. Uděláme asi oheň, ne? MK2, jestli tam je zásobník, tak beru. Je tam, beru. Tak uděláme, jo, oheň bych sem rád udělal, já myslím, nemám klacky. Máš, Sandry, nějaký klacky? Nemám, ale tak já doběhnu ven. Vydrž. Teď tady ven můžete okolo baráku, jo. Ježišmarja, co to ukazuješ, ty pitomči, já jsem chtěl dát... Počkej, zombík, někdo? Já půjdu opatrně. Vidím tě. Dobrý. Tady povalím tady ten strom menší. To, že já mám, z mě zmizelo půsko, ale jsem bílým a tak se nahřejeme. Mhm. A tady jsou krbovky, takže... Tak můžeme... To je to nesmrtelný, ty vole. Střílíš, jo? Předové. Už tak mu tam někdo napište, že my jsme jinde. Komu? No tam psal, jestli tam někdo nejsme u Norinska, že by potřeboval plynovou masku. Tak mu Sandryš, tak napiš. Jsme i to. Ale vypadá to čistě, jo? Došel jsem k plechové boudě. No a? Mám čekat? Hele, víš, kde je Brensk? Na pobřeží, když by si běžel po pobřeží. Počkej. No dole, ne? Úplně to je, myslím, ne? Než si to pamatuju nějak z jiného serveru. Je úplně dole, jo? Jo. To je dobré, tak jdu teda dolů. Mělo by to tady být za chvilinku čistý, ještě tady někde slyším jednoho zombíka, ale... Potřebuje někdo hadry, nebo... Ježišmarac, já jsem debil. Já jsem takovej vůl, že mi není rovno. Nic, toho si nevšímejte. To si vyved? Hodil jsem konzervu žrádla místo novou na rozmrazení. Nefoukej do toho. Dej si ten mikrofon jinak. Hodil jsem to omylem do ohně místo, abych to nechal... Víš, jak jsem dal tu paštíku, tak... Dobrý, tak Brensk je čisté, jo? Mám tady brokovnici. Není v ní náboj, že bych si ji vybil aspoň jeden? To jsem se nekoukal. Aha. Já to je... nevypadá to dobře. Myslel jsem si, že tady najdem třeba mosina nebo něco takového, ale ani co je tohle? Náboje 9 mm. Ale já nechci říkat, ale já slyším zleva bouřku. Neslyším. Tak já když tak, ne. No já to, on vždycky ten jeden slyší nějak dřív, myslím, no to nevím určitě, ale však to je jedno. Však máš detektor, ne? No jo, tak to bych musel dát baterku, no mám detektor vlastně, vidíš, to mě ani nenapadlo, to můžeme zkoušet. Já ti hodím baterku, já mám jednu, to můžeš pustit.
Když tak půjdeme po silnici a setkáme se no po pobřeží. Ale my jsme zatím furt v tom Brensku, teďka kluci rozdělali oheň, jo. Tak ale nepípá to, a tady jsi za chvilku. Člověče, nepípá. Jo, pípá, pípá, teď to píplo. Tak bude. Už tam taky někdo píče. No, už to pípá. Tak já to vypínám, jo, abych nevybíjel baterku. To znamená, že my se moc ani pohnout nějak nemůžeme teďka. Teďka na ty bouřky máme teda klipu. Teď musí přijít prostě Sendry, která po Sendry poky k nám, no. Počkej, tu konzervu neznámýho jídla, tu jsem hodil do ohně, to nejíme. Abychom se nenakazili, že rádle máme 3 zadky. Když se schovám do posedu, to mě asi nepomůže, co? Ne. Máš čas, tak pojď. Tihneš úplně v pohodě k nám. To je, hele, já to slyším o nějakých 10 minut dřív, než... Už fakt hromadu času se běhni k nám jak vodě a běž podal vody. To budeme čekat, to bude až na konci tohohle dílu. Teď slyším poprvý. Kdybych to měl zapnutý. Co? Já ještě teda nic neslyším. Já taky ne, zatím. Jo, už je to, pípák už to prozradil, takže to už je 100%. Teď jsem slyšel jenom zahřmění, no. Ale tady pro někoho, kdo má 7,39 krát, ale to máš to KM-ko, ne? To mám já, to, no. Jo, tady je když taký háčko, ale to je tak teda jedno ranka, tak... No tak to lepší, já si něčím můžu vystřelit, no. No tak to můžeš i tím KM-kem. Takže zbytečný, jak. Vám to přebíjení tam bude stejně dlouhý, veď, tak... Já to hodím dlouhý. No, to bude, no. Jak se dělá ta síť na ryby? To potřebuješ ty 4 sítě a ještě něco k tomu. Drát. Kleště. A nemáte někdo drát? Nepotřebujeme, máme. Ježišmarja, já jsem Jankovi nevrátil ten rybářský prut, blbec. Hele, teďka místo 6-kilový vesty budu mít pouze a jen 2-kilovou. Tak kolik já těch pistolí mám, tyjo? Jo. 3, to je docela zbytečný, ne? Kolik to váží? Mám, tak to, 19 náboje, jestli nechceš do nějaký pistole. Nemám, já mám 22 a brokový. Já nic jiného nemám. To můžu zahodit. Počkej, tady bych si to měl nějak předělat. Dá se to číst tohle? Jak se to otevírá? Je to v angličtině, chcete to někdo? Já to nechám takhle lidem na to otevřený na chviličku, ať si to zastaví. Má to 6 stránek, jak se to otáčí dál. Nebo to je jedna ze 6 knížek, aha, jeden ze 6 listů. A kdo chce, tak si to přeloží. Já to likviduju. Máte na hlavu dobrou izolaci nebo zombie, které někde? Já mám jenom vysokou, nemám nejlepší. Nejlepší bych bral. Já mám nejlepší, no, tak jsem v pohodě. To je dobrý. To je někde v lese, jsou zombíci, tyhle. A buď slyším, jak vyjou vlci, nebo nevím, nebo to je u někoho pes, vole. Ty si přivolej psa, myslím, že ho máš v baráku, kde jsme byli. Pěkně. Hlavně tě to nechytne, já už slyším děti, takže máš nějakých 7-8 minut. Bacha, je tam zombík, je tam zombík. Jsi mu zo? Skočil doleva trošku. Já vemu tady tím, že to půjde. Jo, když ho mám vlastně otevřet. Hele, hoši, já hodím do ohně, jestli to nepůjde rozebrat, jo. Tak to je dobrý, bude to rozebrat. Já jsem měl tu výměru na iglu udělanou. Jo, jde tady stavět iglu, jo. Poky. Dobře, to jsem ještě neskoušel, to chci vidět. No, to si potom, až budeme někde na nějakém místě. Nejlepší izolace.
nejlepší izolace opatření. Poky, nepotřebuješ nejlepší izolaci rukavice, nebo máš? Počkej. Nejlepší izolace mám. Tak využijeme. Ale v jakým to je stavu? Opotřebené. No, to mám taky, no. Já je nechám jako pro sichr. Já ten ty rukavice mám rád, ty chrání. Tak. Oči, ty baráky jsou upřímo po břeži, že jo? Mhm. Nejdřív najdeš taky kovový ostne. No tam musu, no. No, tak běž ještě kovík dál, my jsme úplně v tom posledním baráku. Já už vás vidím. Tak můžeš jít kovínku. Nebo vás vidím ty baráky. Jo, já tebe vidím už. Pojď se možná. Pracovní boty, malá sekerka, jak jste na tom s pracovní botama? Ale boty jsou... dobrý, já jsem jako s botama OK. Já taky mám útočný. Já mám taky vojenský. Jdeš do toho posledního, no. Nepotřebujete nikdo malou sekerku, jo? Čau. Nazdar. Čau. Nazdar. Ty jo, ale jestli nevadí, tak já bych si klidně vzal ten sekáček. Jestli to nikdo nechce. Jestli nemáš nic ostrýho, aby si mu něco rozřezávat, tak si to vrát. Já hadry teďka starý hážu do vohně, doufám, že někdo, ptal jsem se několikrát, jestli to nepotřebujete udělat. Ne, hadry nepotřebuji, jenom mě dochází to. Mám pro tebe 3 náboje, Kingu, byly v tom, v té brokovnici. No vidíš, chlapče, já tam za chvilku přijdu, šikovnej kůl. Já tam budu za tebou. Hele, já jsem našel zapalovač. Tak to haha, zapalovač, já myslím, že to tady prošli. To jsem tak zrovna zapalovat jsem nevěděl. Já jsem to tady procházel jenom tak letmo. Na bedně tady leží. Ale tady, počkej, co to leží tady? Co to leží tady nahoře něco je, já na to nevidím. To jsou tady na obliči, taková ta maska. Aha. Další, kdybyste našli jinou kuklu než růžovou, byl bych rád. Až najdeme... Teď tě tuší, ty vole. Najdeme bílou se srdíčkem, tak ti rádi dáme. A jsou nějaký věci skoro úplně v háji, tak to dám do ohně, co to zlikviduje. A nějakou zbraň se zaměřovačem. No jo, panáček, jen přijde, tak si vymýšlíte. A tady je zimní kukla. No, to je to, co jsem o ní mluvil. Jestli chceš? Mm-mm. No, poky, myslím. Ne, to jsem teď vyhodil, jednu. Aha. Já potřebuju kuklu tady tu, to co mám na to, víš? Jo, přes celý obličej. Tu růžovou vyhodit. Potřebujeme maskovací síť? Mm-mm. Jestli se z ní nic nedá udělat. Já nevím, já vezmu nůž, zkusím to, já nevím, já tady nevím, jaký tady... No, možná šití, víš, to bym budeš potřebovat. Nůž, šití. A nebo šátek je tu. To je nízká izolace. To si neber, to je nízká izolace. Hmm. Tak nožem nejde udělat nic. No, něco ti tady hážu na zem. No, to ti dám. Šitíčkem taky nic. Háčky, jo, to já budu mít háčku. Hoši, byste mě přihlásili do rybářského svazu, ne? Máš nejlepšího, zkusit to nás rád na... Tak. Ne, to jsem měl. Já mám ušanku. Nejlepší. Jas. Zatím si myslím, Kingu, že jste jí nalovil nejvíc ryb, tak... Co ta čepice? To chce někdo tu vysokou izolaci? Asi ne. Jo. Ten nůž si někdo bude brát, to je asi škoda, ne? Nemáme brousek, nebo já nemám brousek. Ta sekirka... Na jednu na broušení. Já taky, no. Tak. Ta sekirka s tím nožem to asi zlikvidujeme, ale... Náhodou voda se tady natočí nedá, že? Někde. Já mám v kastrůlku ještě nějakou. S tou bouřkou, ty ať už to začne... Už je třeba, slyším. Jo, to tak.
palicu nikdo nechcete, že? Mm-mm. Ty máš tu kuklu, jakou izolaci, tu růžovou, prosím tě? Tu růžovou bych chtěl vyměnit a to je nejlepší, no. Jo, já tady jsem našel hnědou, ale ta je jenom vysoká. To je jedno. Taky chceš to vzít? Jo, já ti dám růžovou, jestli chceš. Ne, já mám, ne, jako. Není opravená? Je nepoškozená. No, já mám opotřebenou stejně. Či schválně, no, ty tady nejseš. Já tam běžím už. Ale už to bude tady, já jdu k vám. Já se tady sám bych se bál, tak jsem se zavřel teďka dveřma do rohu. Pojď se schovat za námi. A nám to akorát vidí, že skončí díl, tyjo, tak to je hodně nepříjemný. Toto hodně, ale jo, tak teď jsme si trošku potřebovali odrachnout, nejsme žádný akční hrdinové. Do prčic. Nechcete někdo Alpu? Já ne, já mám dezinfekci u sebe. Tak, hážu tu kuklu na zem, jo? Mám tady cartridge plynovou, jsem našel, to je nám... Počkej, to je ta zimní kukla. A jo, já jsem myslel, že máš hnědou takovou tu, co má... Mám já. Ano. Tak to... Asi máš to nalaz. A tady tu růžovou právě tu vyměnit za něco. Tak ji nechceš, jo? Tak ji mám hodit do hodně. Jo, tak to dá, sorry, to jsme se nerozuměli. Dobrý, pohodě. Ne, a mě tam neházej, prosím, tu kartuč, jo? Ne, to jsem poslal, tak si to by bouchlo, to by nás sejmulo, tyjo. Jestli chci spáchat hromadnou sebevraždu. To chcete úplně plnou Alpu. Nikdo. Úplně plnou Alpu, vydrž. Já mám úplně plnou jodovou tinkturu, no, to je to samé. Já tež, no. Já mám dvě Alpy, tinkturu a ještě i ve spray. A všechno ale plný. Já ten nůž vezmu k sobě, jo. Já mám místo, kdyby náhodou je u mě kuchyňský nůž. Tu sekirku neberu, já už mám velkou, malou a ještě zaběhnu toho posledního baráku, ať mám nějakou akci tady. Já tady běhám hlavně kvůli tomu, aby na tom videu něco bylo. A jenom Gusy, kdybych tě mohl poprosit, mohl by si ty svoje videa stříhat, vy? Takže... To víš, že jo, už se na to chystám 4 minuty. Ty seš to kamarád. 22 GB soubor opravdu na stříhání, to nechceš vidět. Já hlavně víš, jak trvalo mi to strašně, já nejsem, že jsem se ještě k tomu včera zahrál tu druhou hru Venture Audit. A když jsem to tam popouštěl na nahrávání, tak to úplně v pohodě jelo a jak jsem si pustil hru, tak říkám, ty vole, co je, pak v pohodě jsem to přepnul a tam bylo 36% nahraných, ne, říkám, kurva, co je, tak jsem chvilku vypnul hru. No, najednou šup a bylo to tam. Takže tam se dostával počítač kotel. Poudoval, ještě jsem hrál něco. Přitom normálně DayZ Coin i Enshrouded mi to stíhá oba dva, když mám zapnout. Vidle jsem tady našel, vidláko. Ale to... Co se opravuje sadou na pravý pneumatik, kromě pneumatik? To se ještě něco dá, ne? Jo, jak máš protichemické oblečení. Jo, aha, takže mám to brát, to asi ne, co? Ne. Jo, máš pravdu. To je ta bouřka teda, vlastně, já jsem to vlastně zaregistroval dřív. Ale oběh jsem to všechno jsem pozbíral. Takže až sem přijde někdo jiný, tak tady bude mít úplně nový loot. Tak. Tu brokovnici hodím do toho. Nechcete někdo skoro zničenou MP133? To je co? Brokovnice, ta pětiranka, to co jsem s tím střílel. Jo, ta pumpa, jo? No. Ale nemám čištění na zbraně, jestli máš slot. Ne. Když to je úplně rozesračkovaná. Jo, tady. No, říkám, skoro zničené. Tady ten oheň ukazuje tisíc. Že jo? Jsem to říkal. Jak to vidíš ten oheň? Nevidíš teplotu? Teplota je, když máš, jak máš nápis, já nevím, jak to máš v češtině, tak tam bude oheň nebo co tam je, tak tam je taky... Jdeš do okolí a najedeš na oheň a vidíš zhruba 1000 stupňů. Jako v inventáři, když najdu na ohniště, jo? No jasně, když tam dáváš ty věci, tak vlevo nahoře. Tom, tam dáváš ty věci. No, uzení. Tam je takovej ohýnek, značka. Máš ho? Náklad. Na,
na podpal, palivo, vaření, vaření tady má. A dole, to fireplace nebo okolí, tam... nahoru. Nahoru to vědě až na okolí a tam už ten ohniček. Jo, tadyhle, aha, jo, zhruba 1000 stupňů, no jo? No jo, ale tak já nevím, já si jdu lehnout, já bych se nerad praštil do... Ajajajaj. Jdeme hoši do bezvědomí, jo? Ty... Co má to prásku? Nazar. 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 Saluta. Já si dám rozsvičku. Uf. Mě to vyplo. Dneska ohledně mapy je to velice jednoduchý, protože my jsme byli vlastně v Bransbridge na tým, na tom vlaku a běželi jsme tady po silnici a tohle ten díl končí tady v Bransku. Takže tady není ani co prostě vysvětlovat, šli jsme klasickou cestou a vlastně budeme pokračovat dál, protože se musíme někde potkat s tím Poky. No a tady nám končí 21. díl s tím, že já bych teďka na závěr chtěl ještě znova poděkovat Jankovi za to, že pár dílů s náma pobyl. Ono jde o to, že s jeho výbavou a vlastně s tou dobou, co on už na tom serveru hraje, s těma hodinama, řekněme zkušenostma, nám trošičku, řekl bych, klestil cestu a bylo to pro nás daleko jednodušší. Proto my se vracíme zpátky na sever, protože se potřebujeme dovybavit a opravdu jít to tak, jak se sluší a patří. On opravdu byl takovým naším bodyguardem, který nás ve spoustě situací zachránil nebo nám výrazně pomohl. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat bez něj. Jsem na to sám zvědavý, jak se nám bude dařit a uvidíme, co se bude dít v dalším díle. Takže pro dnešek je to všechno. Tímto se definitivně loučím s Jankem a děkuju, že byl s náma. Děkuju i za něj za sledování. Děkuju za sebe, za Guse a za Sendryho a okrajově. Ten tam dneska v záběru nebyl, ale snad se tam brzo dostane i za Pokyho. Takže mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.